město sám, skupince na polnici. A my dáme, brato, svatý jednokilový a dej se hned do pohody. My jdeme na to, jdeme na to. Ty skupince hujký bleskero. Žobili bam, bam, bam. Taky auboška. Rodinná výchova. Jo, to jo. Nikdo. Ale když začnete být taky z toho penis, to je dobrý. Ne, tak udělá kámo základku. Umí může lízat prdel. Ty si taky můžeš lízat prdel. Tak jo. Taková ta malá tlustá buzína. Ne, takový nic. Tam to byla vysoká. Jde úplně roztrhlý, jde točí nás zmrzlina, hovno je velké jak černoška cicina. Legendární okamžik na tomto tracku. Samým tahem, jedním tahem, srdce z lásky maluju, protože já miluju a miluju. Nick Smoglich. Jsi změnil barvy, ne? Kam mizel? Že byl tady, vole. 1, 2, 3, 4, 5, tak já jsem tady. Ok. Kurvy fašistické, vole. Jsi zmizel. Já jsem zmizel. Já jsem tady teď. Ty máš 2 zelený. Ale proč jsi tady, vole? A proč máš 2 zelený? Protože jsi zelený. Stojíš jako to je jungle. Tady bydlí Martin Jungle. Turecka. Tak stav si přece víš, že nedáš vůbec nic za to. Dej si bratu, smutný palec, si kýpla, plná hrdla. Memento, biskupy. Pánský. Ej! Byli hopili bam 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 bam. Byli hopili bam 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 bam. Bam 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 bam. Ale to druhý je moc hezký. Dny ti to trvalo. Jo, pičo, a co jako? Ach jo. No a teď? Druhej. Co hraješ, Adame? Crash Bandicoot. Já mám Ty nohy necítíš, vole, ale moc slyšet to. Chtěla drink, má drink. Tam je to akorát lehce rozteklý, ale fakt jenom malinko. Je to tetování, vystřídali se na tom 3-4 lidi, 4 lidi, pan Marek Chaloupka, já,
udělal tady toto Ičko. Ano. David Grunza dělal tady to Y, které domrdal jak ten pes. Je takové tlustučké. A tady toto dělala Čárka. Kamile, do Znojma, prosím. Tak stav si přece víš, že nedáš vůbec nic za to. Dej si blato, smutný palec, stoč si kýpla, plná hrdla. Plná hrdla. Bam, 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 bam. Bam, bam, bam. Nevidím. Já to nevidím. Tak vidíš toto, ne? Takové tříšťovité. Už na lévé. Potom kámo, já si musím dát cígo, vole. Jo. Už to nedávám. Koška. Ty vole. Ten tak nevidím. To jsou kopce dobré. Bych si něco zagameskoval. Skero. Smrt. Bajajajo. Čurák! Ježiš, ale Adam neumí míkat. Bajajajo. David právě opustil, měl opušťák. Já to jdem pryč, ne? Oni zoši, plány občas nevídou. Děda to posral. Ne po mně, ne. Zítra budu šťastný, tak prosím zhasni. Zas budu šťastný, tak prosím zhasni svět. Ahoj, mami. Šabili a Maroven, taky Mickey na Jamal a Kratom. Memento, fuck it. Biskupy, šobili, hobili, bam, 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 bam. Bam, bam. Jak reagujete na to, že Vojta Kotek měl ve filmech více sexu jako vy? No jako. S Vojtou Kotkem máme spoustu dobrých zážitků. A ale to asi bude tím, že je vyšší. Jo. Všechno sázíte pouze na výšku, jo? No tak samozřejmě jde o charakter, ve kterém samozřejmě já vyčnívám oproti Vojtěchovi. Ale tak, já si myslím, ruka k ruce a je z toho dílo. Já jsem bezdětný, on už má nějaké fakany, myslím. Takže já jsem to celkem vyhrál, ani mě to nemrzí.
Nepřipadáte si sám. Já mám pravačku. Kladce. Sám. Já si nepřipadám sám. Já mám svůj klacík. Já jsem spokojený. Co pro vás znamená váš klacík? Můj klacík. Váš klacík. Ten prostě znamená úplně všechno. Co je to všechno? Máte děti? Ano. Co pro vás znamená vaše dítě? 20 000 měsíčně. Vidíte? A v tom se lišíte. To ne zadarmo. To je ta vaše radost. Že je zadarmo, proto vám nese veškeré štěstí. Je tomu tak? Pochopitelně. Prosím vás, nejste vy náhodou Čech? Jsem? No jistě. To všecko vysvětluje. Jo. I s Peťou Čechem se znám. Hráli jste spolu v nějakém filmu? Cože? Hráli jste spolu v nějakém filmu? No ve videoklipu. Od Sergeje Barakudy. Ne. Kašanova Bulhar. A byl tam Labelo? Jo. A Icy? Ne. A Klebol? No, to je nějaký fotbal a rap, či co? Rap a fotbal. Kundy a swerk. No, tady můžeme vidět Vojtu Kotka. Vojta Votek. Tam jde Marande asi u popelnic. Rande. Zdravíme, pane Vorel. Dobrý den, tady pan Vorel. Můj nejoblíbenější herec Jirka Mádl. Hodně vzpomínek mám s tebou a s Vojtou. A i s Klackem. A i s Klackem. A i s Klackem. A i s těma dalšíma Klackama. No, počkej. Střih? Ne. Krásné vzpomínky. Opravdu signifikantní. Jak na snowboardiáky. Dimple. Tak ale pane Vorel, vy jste Jirku Mádla obsadil třeba ve filmu s Tomášem Matonohou v hlavní roli. No. No, Tam hrál pan Kolován. velice výraznou roli. Tommy Paci. Pamatujete si na tu scénu, Já jak myslím jsem mě jebal za ty miliardáře. boty? Pamatujete si tu scénu, jak jsem mě jebal za ty boty? A jak byste ho kopl do rozkroku. Jo. Bolelo vás to, že?